Bylo mi řečeno, že slovo parazit mě vystihuje nejlépe, když se mluví o nemilosrdném zabijákovi. A pravda to byla, vždycky jsem zabíjel za účelem zisku a neváhal jsem využívat své oběti jak za jejich života, tak i po smrti. Soud mi sice dokázal jen 5 vražd, ale ve skutečnosti jich bylo pravděpodobně mezi 8 a 10. Nikdy jsem však za ty další nebyl souzen, protože se nenašla těla a já už byl odsouzen k nejtěžšímu možnému trestu, doživotí. I ti, kteří se mnou spolupracovali a byli mi nejblíže, si byli vědomi jedné věci, toho si nikdy nesmíme pustit za záda. Všichni věděli, že kdybych se dostal na svobodu, mohl bych být opět nebezpečný. Můj příběh skončil v roce 2015, kdy jsem zemřel ve věznici Karviná. Ačkoliv moje činy byly odporné a zavrženíhodné, teď už můžu jen doufat, že si mě lidé budou pamatovat spíše jako varování před tím, co může přinést cesta zločinem, než jako monstrum, které kdysi chodilo mezi nimi. Jmenuji se Ivan Roubal a tohle je můj příběh. Narodil jsem se 12. května 1951 v rodině, která byla věrná komunistické ideologii. Vystudoval jsem zemědělskou školu, kde jsem v roce 1970 získal maturitu. Po škole jsem pracoval u Československých státních drah, kde jsem zastával různé pozice. Od pomocníka strojvůdce, přes vlakového průvodčího, topiče v kotelně, až po dřevorubce a jeden čas jsem se živil také jako zootechnik. V roce 1973 jsem se oženil a o rok později, v roce 1974, se mi narodil syn Martin. Jeho život byl tragicky ukončen v roce 2012, když zahynul při autonehodě. V 80. letech jsem se dostal za mříže, a to kvůli tomu, že jsem se zapletl se sektou svědci Jehovovi, kteří byli v té době postaveni mimo zákon. Svědci Jehovovi nenaplňovali však moje očekávání, takže jsem ji ještě před revolucí opustil a začal se věnovat mystice a okultismu. Svá náboženská angažmá jsem následně rozšířil o příklon ke katolické církvi. Přestože to může znít jako odbočka. Byl jsem také spojen s něčím mnohem temnějším. Dodával jsem louch orlickým vrahům. To je kapitola mého života, na kterou nejsem hrdý, ale je to součást mé cesty, která mě dovedla tam, kde jsem dnes. V roce 1991 jsem si u Čachrova na Klatovsku pronajal schátralou zemědělskou usedlost bez přívodu elektrického proudu s názvem Pohádka. Mé původní plány na chov jelenů ztroskotaly na nedostatku potřebných povolení a tak jsem se pustil do chovu drůbeže a černých vietnamských prasat. Zde jsem potkal Františka Hepnera, jenž toužil postavit si vodní pilu. Avšak v prosinci 1991 Hepner společně s jeho ruskou přítelkyní Natašou beze stopy zmizeli. Dovolte mi, abych vám vysvětlil, proč jsem se dopustil toho, co jsem udělal. Nataša, původem Ruska, byla mou přítelkyní. Naše vztahy se rozvíjely převážně písemně. Psal jsem jí, jak nádherný statek mám na Šumavě. Líčil jsem jí, jak je to tu úchvatné místo obklopené zvířaty a přírodou. Ve skutečnosti jsem jí ale popisoval ruinu, kterou jsem ve své fantazii proměnil v ráj na zemi. Chtěl jsem, aby se přestěhovala a žila se mnou. Pak ale přišel ten zvrat, když se Nataša dala dohromady s Hepnerem. Tato skutečnost pro mě byla drtivou ranou. Mé volby obětí nebyly nikdy zcela náhodné. Bylo to spíše vyrovnání starých účtů, které mi přinášelo vnitřní klid. Motivace k mým činům pramenila jak z touhy po zisku a penězích, tak i z potřeby pomsty. A když už jsem nemohl snést tu myšlenku, že mě opustila a začala si něco s Hepnerem, rozhodl jsem se jednat. A právě toto je důvod, proč oba nakonec museli zemřít. Vysvětlil jsem jejich nepřítomnost odchodem do Německa, což by nebylo nijak podezřelé, kdybych nezačal užívat jejich vozidlo a neprodával jejich nábytek. Svému synovi jsem dokonce prozradil, že jsem oba zabil a nechal je sežrat prasaty, což však můj syn před soudem nakonec popřel. Soud mě nakonec z vražd osvobodil, neboť bez nalezení těl nelze s jistotou tvrdit, že jsou mrtví. Dne 26. července 1992 zmizel taxikář Vladimír Strnad. Naposled spatřený v mé společnosti, když jsme oba odjížděli z Prahy a každý jsme řídili jedno auto. Tělo Vladimíra jsem se zbavil tak, že jsem ho odvezl do Zákup a hodil do septiku u domu v Božíkově, jehož klíče jsem měl, neboť jsem pomáhal s jeho stavbou.
Následně jsem začal obě auta používat, jako by byla má. Tělo bylo objeveno 25. května 1993, avšak rozklad znemožnil zjištění příčiny úmrtí. 10. prosince 1992 se ztratil prodavač bižuterie Václav Horký. Po jeho zmizení jsem opět začal používat jeho vozidlo a pokusil se dokonce prodat i jeho dům. Václav Horký nebyl nikdy nalezen a soud ho v roce 1995 prohlásil za mrtvého. Na jaře následujícího roku, 26. května 1993, jsem prostřednictvím inzerátu poznal Josefa Suchánka. Pod záminkou návštěvy mé usedlosti Pohádka jsem Josefa vylákal na výlet, během kterého jsem ho na neznámém místě usmrtil a jeho tělo hodil do horusického rybníka u Veselí nad Lužnicí. Následující den byl jeho byt vykraden bez známek násilí. Odcizeny byly předměty včetně televizoru, obleku, vázanek, videopřehrávače a videokazet, stejně jako cestovní vkladní knížka s vkladem 2012 korun. Policii se podařilo zjistit, že v době od 27. do 31. května byla 3krát vybrána hotovost ve výši 400 korun. Osobou, která peníze vybrala, jsem byl já a já, blbec, jsem se vždy při výběru prokazoval svým vlastním občanským průkazem. Navíc jsem disponoval klíči od Suchánkova bytu. Rovněž byl policii zajištěn televizor, který jsem věnoval matce své družky. Tělo Josefa Suchánka bylo nalezeno až 3. října, když se rybník vypouštěl. Dne 12. listopadu 1993 byl ve svém bytě ve Vratimovské ulici v pražských Letňanech nalezen mrtvý Václav Dlouhý, který se živil prodejem pornofilmů. Byl svázán do kozelce a kolem krku měl škrtící smyčku z prádelní šňůry a jeho tělo bylo zaházeno šatstvem. Byt byl opět vykraden. Z vraždy jsem byl usvědčen, protože jsem byl v Paruce na místě činu viděn. Kradené věci jsem rozprodal svým známým a po určitou dobu jsem opět jezdil autem zavražděného. Byl večer 8. března 1994, kdy jsem se spolu se 3 komplici vydal do suterénní kanceláře autopůjčovny Zapap v Bělehradské ulici v Praze. V ruce jsme drželi zbraně a náš záměr byl jasný. Petr Kudrna, Petr Magdolén a Jiří Semerád, kteří se v kanceláři zrovna nacházeli, neměli šanci. Přinutili jsme je lehnout si na zem, kde jsme je spoutali elektrickými vodiči do takzvaného kozelce. Při prohledávání kanceláře jsme narazili pouze na skromnou kořist, 3000 korun a příruční kufřík s kalkulačkou a diktafonem. Když se Jiří Semerád začal na zemi svíjet ve snaze dostat se z pout, tak jsem ho jen okřikl, aby zůstal klidně ležet. Po tebe mi nejde, tak klidně lež, uzemnil jsem ho. Potom jsem z místnosti odešel. Když se Jiřímu Semerádovi konečně podařilo dostat se z pout, tak už jeho známým nebylo pomoci. Policie na chvíli z vražd podezřívala i jeho, protože přemýšlela, jak by se mohl tak snadno dostat z pout, zejména když provazy na tělech obětí byly zavázány velice zkušeně. Bohužel pro mě během pátrání policisté narazili na jméno, které je už navedlo správným směrem. Takže několik dnů po činu jsem byl na náměstí Míru v Praze zatčen speciální policejní skupinou. Navíc jsem věděl, že Petr Kudrna krátce po incidentu informoval policii o zmizení Václava Horkého, stánkového prodavače bižuterie. Petr vyjádřil podezření, že jsem Václava zavraždil. Rok 1996 zahájil soudní proces, který měl být jedním z nejvýznamnějších případů mé kariéry. Během let se kolem něj vznášelo množství skandálů, z nichž jeden se dotýkal přímo mé osoby. Stal se mi nešťastný přešlap, když jsem omylem nechal propadnout termín prodloužení vazby pana Roubala, což vedlo k jeho neplánovanému propuštění dne 30. září 1997. Přestože se to stalo, policie zareagovala rychle a znovu ho zadržela přímo před branami věznice za podezření z jiných trestných činů, jako bylo vyhrožování smrtí svědkům a dalším osobám. Tato chyba mě později stála část platu, neboť jsem byl kárně potrestán. V roce 1998 došlo k závěrečnému verdiktu v případu pana Roubala. Byl zproštěn obvinění z vražd, ale odsouzen na 5 let za loupež. Klíčový svědek nedokázal s jistotou potvrdit jeho totožnost jako vraha. Bezpečnostní opatření během soudního jednání byla extrémně přísná, zejména po incidentu s únosy obžalovaných a anonymním výhrůžkám bombového útoku.
Pan Roubal během procesu neustále prohlašoval svou nevinu a obvinoval z korupce a spiknutí policejní a justiční orgány. Snažil se získat podporu až na nejvyšších místech, dokonce psal prezidentu Havlovi, aby se zasadil o stíhání tehdejší ministryně spravedlnosti, paní Parkanové, kterou označoval za organizátorku spiknutí proti němu. Sám sebe považoval za doživotního vězně Havlova svědomí a tak se také podepisoval ve stovkách stížností. Žádal o slyšení významných církevních představitelů ve své věci, avšak soud jeho návrhy odmítl, jelikož nemohli přispět k objasnění případu. Nakonec i přes jeho neustálé popírání viny byl pan Roubal odsouzen. Nejprve v roce 1999 na 22 let za vraždy Petra Kudrny a Petra Magdoléna a následně v roce 2000 byl odsouzen na doživotí za další vraždy. Případ vražd, u kterých nebyla nalezena těla, byl uzavřen bez dalšího souzení, protože i kdyby se těla nalezla, na rozsudek by to již nemělo vliv. Počtem provedených vražd zaujal Roubal jedno z předních míst sériových vrahů v České republice. Psychiatři zjistili, že Roubalovo IQ má hodnotu 112. Ivan Roubal zemřel 29. června 2015 v karvinské věznici ve věku 64 let. Oficiální zdroje uvedly, že jeho úmrtí nebylo sledáno žádné cizí zavinění. Pitva to potvrdila. Soud odmítl názor obhájce, že se Václav II. Uškrtil sám při sadomasochistických praktikách. Pokud by totiž tomu tak bylo, nedošlo by ke krádeži velkého množství jeho kazet a 2 videorekordérů. Rovněž by se Václav II. Nedokázal při tomto způsobu svázání zaházet množstvím oděvů. Při policejním šetření bylo odhaleno, že Ivan Roubal si půjčil značnou sumu peněz od Václava Horkého. Poslední potvrzené vidění Václava Horkého ve společnosti Ivana Roubala datují svědci na 10. prosince 1992. Po zmizení Horkého začal Roubal z jeho podniků spravovat tržby. Využíval jeho automobil a další osobní předměty. Snažil se dokonce prodat Horkého garsoniéru a přitom tvrdil, že Horký odcestoval do Belgie. Roubal rovněž odradil manželku nezvěstného a později zavražděného Petra Kudrny od hlášeného pohřešování na policii. Václav Horký však dodnes nebyl nalezen a jeho vozidlo zůstalo pohřešované. V roce 1995 byl souden prohlášen za mrtvého, přestože se objevila silná podezření na to, že Václav Horký padl za oběť Ivanu Roubalovi. Z nedostatku důkazů bylo stíhání Roubala v této věci 2krát zastaveno. Jak již bylo zmíněno, tak v roce 1991 zády zmizel František Kepner spolu se svojí ruskou přítelkyní Natašou. Otázka, zda jsou stále naživu, zůstala nezodpovězená, neboť jejich těla nebyla nikdy objevena. Média rozšířila teorii, že mohli skončit jako potrava pro Roubalova prsata, což je verze, kterou často uvidíte v článcích anebo ve videích. Pravděpodobnější je ale jiná varianta. Podle výpovědi spoluvěznů se Roubal během výkonu trestu údajně přiznal k vraždě 2 osob, jimž usekl hlavy a těla porybil na farmě v blízkosti svého domova. Přestože se Roubal k žádnému zločinu přímo nepřiznal, měl tendenci chlubit se před svými spoluvězni. Jeden z nich informoval policii, že Roubal má na svědomí další 2 lidské životy. V roce 1991 se měl Roubal údajně skrývat na odpočívadle u německých hranic, kde čekal na své oběti. Když tam zastavil auto, měl jeho majitele a jeho 6letou dceru zavraždit a vozidlo následně překupníkům prodat. Policie nalezla místo činu, identifikované podle ornamentů vyrytých na stromě, které spolehlivě označili místo události. Ale těla ne, jenže v Německu se nikdy žádný muž se 6letou dcerou nepohřešoval. Takže by si to ten spoluvězeň vymyslel? Tak a to si odpovězte sami. Ivan Roubal si během svého pobytu za mřížemi čas zkrátil i častými stížnostmi. V roce 2010 podal žalobu proti Všeobecné zdravotní pojišťovně, protože mu nechtěla uradit kompresní punčochy na léčbu křečových žil, přestože mu je lékař předepsal. Nezastavil se ani o vězenské služby, kterou obvinil z toho, že jeho nesprávná léčba mu zhoršila zdravotní stav. V obou případech požadoval odškodnění ve výši 200 000 korun. Kromě toho se obrátil i na ministerstvo spravedlnosti s tvrzením, že mu vězenská služba nezákonně uložila 5denní izolaci, omezila možnosti vycházek a bránila mu v získání zaměstnání, které by mu umožňovalo vydělat si na speciální zdravotnické pomůcky. Jeho námitky však byly v listopadu 2012 zamítnuty. Činy Ivana Roubala šokovaly celou naši společnost. Chci velmi a doslova zdůraznit, že cílem tohoto videa není glorifikace ani schvalování Roubalových činů. Naopak,
Je mi důležité připomenout a zdůraznit, že Roubalovi činy jsou závrženíhodné a představují temnou kapitolu v historii naší země. A co to vlastně ta glorifikace znamená? Glorifikovat někoho znamená vykreslovat danou osobu v příliš pozitivním světle, často ignorující nebo minimalizující její negativní činy nebo vlastnosti. Jde o zveličování, idealizaci nebo oslavování osoby či jejich činů, což může vést ke zkreslenému nebo jednostranně pozitivnímu vnímání této osoby, bez ohledu na její skutečný charakter nebo činy. Glorifikace tedy může přispět k nesprávnému pochopení historických událostí nebo osobností a může také negativně ovlivnit veřejné mínění. Roubal byl odsouzen za několik vražd, přičemž jeho postup a modus operandi vyvolávají dodnes otázky o tom, jak mohlo k takovým činům dojít. V žádném případě nechci jeho jednání ospravedlňovat či bagatelizovat. Mým cílem je pouze informovat a připomenout, aby se podobné tragédie již nikdy neopakovaly. Pokud tě dnešní příběh zaujal a dovedl tě až do konce, chtěl bych ti poděkovat za tvůj čas a zájem. Byl bych rád, kdyby zanechal like a komentář s tvým názorem na dnešní video. Pokud máš zájem o další skutečné příběhy, rozhodně se podívej na ten minulý. Věřím, že tě zaujme stejně jako tento. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videjka. A hlavně se zapomeňte množit a mějte se rádi.